Tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby startoval úvodní dostih dnešního dostivého dne a letošní pardubické dostivé sezóny. Cenu společnosti Alfredo Catering, proutěné překážky čtvrté kategorie na 2900 metrů. Dcera společnosti Alfredo Catering byla odstartována. Nejlépe odstartoval Stratton, který má nejvíce zkušeností zatím s proutěnými překážkami, protože jako jediný je již absolvoval celkem dvakrát. Za ním potom následují Meringa, Darat Al-Ayam a Barateus. Koně se nám poprvé představí v prostoru cílové roviny, mají před sebou více než jedno celé kolo. První proutěná překážka. Všichni absolvovali, Darat Al-Ayam se ujímá tempa dostihu. Na druhém místě je to Stratton, dále Meringa, Barateus, Krumoljol. Nejvzdáleněji od bariéry, dále Norgetaba, uprostřed Amfora, Mr. Aviation a Avek Shan pole uzavírají. Darat Al-Ayam se vzdálil tomu hlavnímu poli, uvidíme, zda mu vydrží síly až do koncovky. Zatím tedy se značným náskokem absolvuje další proutěnou překážku. Následuje Stratton, Meringa, dále Barateus, Krumoljol a Amfora, Norgetaba, pole uzavírají Mr. Aviation a Avek Charm. Zdá se, že Darat Al-Ayam ještě zvětšuje svůj náskok před tím hlavním polem, který vede Stratton, ale potom Barateus, Meringa, Amfora, Krumoljol a Norgetaba. Avek Charm a Mr. Aviation pole uzavírají. Koně nám pomalu zabíjají za lesík ve vedení s jasným náskokem. Darat Al-Ayam ze stáje Dvůr Záhornice Štěpánek v sedle s doktorem Jánem Machem. Za lesíkem zatím vidíme jasně vedoucího koně, který překonal před malou chvíli další proutěnou překážku. To hlavní pole vede stále Stratton a Barateus. Dále Meringa ztrácí na tuto dvojici zhruba dvě délky. Amfora cválá celkově na páté pozici. Za malý okamžik bychom měli koně vidět v reálu. Ještě tam Darat Al-Ayam zhruba na úrovni zahrádek. Překonává další proutěnou překážku, ale zdá se, že hlavní pole pomalu stíhá vedoucího koně a vypadá to, že i zkracuje jeho náskok. Barateus a Stratton, dále potom Meringa, Amfora, Krumoljol a Avek Charm se posunul na třetí pozici od konce Mr. Aviation a pole v tuto chvíli uzavírá Norgetaba. Koně čeká závěrečný oblouk před cílovou rovinou a Darat Al-Ayam má v tuto chvíli náskok již možná pouhých 4-5 délek před dvojicí Stratton a Barateus, Meringa a v tuto chvíli jdou koně z tého hlavního pole přes vedoucího Darat Al-Ayama a ujímají se tempa dostihu, je to konkrétně Meringa, Stratton a Barateus a pokud se nic mimořádného nestane, tak pravděpodobně mezi touto trojicí se rozhodne o vítězi, i když se ještě nevzdávají ani Amfora a Krumoljol. Tak uvidíme, jak se bude dostih vyvíjet v posledních fázích dostihu, v posledních metrech. Koně nám točí do prostoru cílové roviny, poslední proutěná překážka. V čele dostihu je v tuto chvíli Meringa a Barateus, Krumoljol blíže k bariéře ještě útočí. Tak kdo to bude? Barateus úplně zničku, Meringa, dále Stratton a je tam Krumoljol, dále Amfora a zdá se, že nakonec vyhraje Barateus ze stáje Stanislav Kudáček s žokejem Josefem Bartošem. Barateus probíhá si jako první, na druhém místě proběhne Meringa, třetí Stratton, dále Krumoljol, Amfora, Avek Charm, dostih ještě dokončují Mr. Aviation a Darat Al-Ayam. No a bohužel došlo ke ztrátě jezdce u Norgetaba, takže Norgetaba dostih nedokončí. Čestné ceny předává paní Hana Kvochová, zástupce společnosti Alfredo Catering. Srdečně blahopřejeme celému realizačnímu týmu. Takže ještě počkáme na jednu fotografii i s vítězným koněm.